Dva roky se Den lidových řemesel kvůli covidové situaci nekonal. Pak přišlo tornádo a další ročník měl na mále. Ale přípravný výbor se nenechal odradit a i přes složitý stav v obci se rozhodli tento den uspořádat. Den lidových řemesel má přeci jen na 1. máje v kalendáři v Moravské Nové Vsi své místo. My se nacházíme na dní řemesel. Co to obnáší všechno v Moravské Nové Vsi? No, hlavně jakoby naše už tradiční kulturní akce, jako kde je spousta prostě folkloru a ukázek řemesel, spousta občerstvení a příjemná zábava. A dneska, tady se podíváte kolem nás, tak to vypadá, že by to byla spíš ukázka tradičních stavebních řemesel. Bylo těžké se rozhodnout, jestli uspořádáte tento letošní ročník nebo ne? V podstatě ta otázka už v zásadě byla jednoduchá, protože už po těch 2 letech, kdy se to zrušilo, vlastně zase z jiných důvodů kvůli covidu, tak jsme řekli ne, to už jako i když to bude prostě trošku jako na divoko, jako v těch podmínkách, ale určitě ne, to už by bylo moc. A kdo to má všechno na starosti? Ten organizační výbor je hlavně jakoby kolegyně Frýdková s paní ředitelkou školky. Takže na těch asi toho leží nejvíc, ale oni vždycky si udají takový jako organizační výbor různě zástupců spolku a tak dále, takže vždycky to zvládnou na jedničku. Je krásné počasí, pochvalujete si návštěvnost? No, já teďka jsem neměl úplně možnost jako zatím to nějak zhlédnout, protože tady máme vlastně zase jako to souvisí s tornádem, máme tady pozvanou spoustu hostů, kteří nás jako nejrůzněji podpořili. A takže se věnuju jim, takže jsem úplně neměl jako čas si to tady prohlédnout, kolik je tady lidí, ale myslím si, že jo, že to počasí tomu pomohlo, protože my jsme trošku obavu, vypadalo to, že bude pršet, ale vylepšilo se to. Organizaci celého dne má na starosti paní Petra Frýdková společně s paní ředitelkou mateřské školy Vladislavou Časnou. Ty si připravili pro návštěvníky bohatý program. Dopoledne vystoupily místní mažoretky, poté folklorní soubory Jatelinka a Jatelinečka, ty pohladili na srdíčku nejednoho diváka. Zaspívali ženské i mužské sbory. V pravé poledne se na pódiu setkalo vedení městyse s bývalými starosty a poslankyní Janou Krutákovou, kde společně s autorem Radimem Rybou představili novou pamětní knihu Moravské Nové Vsi. Na pódiu jste představili nějakou knihu. Co to bylo za knihu? Kdo ji napsal? Jeden místní občan, pan Ryba, Radim, už před x lety se tomu začal věnovat, v podstatě takový jako svůj projekt si to vysnil s tím, že prostě začal prohrabávat archivy a tady u pamětníku ještě dávat fotografie a k tomu jako různé informace, že přece jenom po těch mnohdy 100 letech už vlastně nikdo neví, kdo na těch fotografiích je a tak, takže dal si s tím několik let práce, aby to dotáhnul prostě do té finální fáze a jak už tam zaznělo i na pódiu, je to vlastně kniha, která zachycuje tak nějak jakoby opravdu už tu historii, která už je víceméně známa jenom z těch fotografií. A my si tady vlastně teďka jako budujeme tu budoucí podobu obce. V odpoledních hodinách se představili folklorní soubory a cymbálové muziky z Česka i Slovenska. Folklorní soubor Technik z Bratislavy byl zajímavým lákadlem nejen pro místní. Ten ale v podvečer vystřídalo elektrické smyčcové trio Inflagranti. Poté následoval velmi oblíbený Děda Mládek Illegal Band, který publikum rozproudil. Kulturní scéna jde ruku v ruce s tradičním lidovým jarmarkem. Od dopoledne si návštěvníci mohli vybrat z nepřeberného množství originálních rukodělných výrobků a zhlédnout ukázky jejich výroby. Nabízeny byly gastronomické speciality, ale také víno z vinařského neoveského spolku. Pro nejmenší bylo připraveno mnoho aktivit. Děti si na jarmarku vyzkoušely ruční výrobu, například navlékání korálek, vytvoření dekorací z drátku nebo malování na sádrové odlitky. Jak dlouho leto má tradici Den řemesel? Tak teď jste mě trošku zaskočila, ale já když tak rychle spočítám zpátky, tak určitě to víc jak 22 roku. Začínali jsme tenkrát na ulici Anenská s pár stánky a vzpomínám si, že jsme tam měli pár nějakých zvířátek, ovečky a podobně a asi 2 řemeslníky. To bylo všechno a takhle jsme začínali. A teď nynější podoba tohoto dne je stejná už nějaký rok nebo se to nějakým způsobem obměňuje? No ta podoba už je nějakých možná 15 roků, takový stejný rámec, kdy vlastně využíváme tyto veřejné prostory. Pořadatelé se snaží vždycky něčím přispět novým, ale myslím si, že tady ten styl tady toho dne prostě už k Moravské patří. Takže vy jste taky takový stálý návštěvník tohoto dne? Já určitě, já si to tady užívám. U nás se 1. května nevaří, nic se u nás nedělá a všichni jsme tady na náměstí. Takže zatím momentálně se dobře bavíte? Já se bavím velmi dobře, potkala jsem tady spoustu známých a spoustu lidí, které třeba během roku ani nepotkáte. Potkala jsem tady taky své bývalé kolegy starosty, takže pro mě pěkný den.
A teď se ještě tak vrátím k tomu tornádu. Jak to hodnotíte tento den a to tornádo? Jak to tady tak probíhá, to staveniště trošičku? Staveniště to je, ale díky tomu sluníčku, té dobré náladě, si myslím, že to vše pro všechny je takový balzám na duši. A prostě musíme se s tím naučit žít, nedá se nic dělat. Voda si na nás vzdýská. Voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, rozpuštěné vlasy, voda má, voda má.